která vede až sem, což vlastně vede. Já jsem uklouz. Co nám řekneš? Řekni nám něco o sobě. Je horko a potím se. A dál. To je všechno. A něco dalšího mi neřekneš. Jsem Dominik a mám rád jabka. Co, pojď se mnou. Takové. A nevím, co chci. Já to zapíchne. Chce vyjezdit, překon. Vytrháme to tady. Kohout sport, vole.